Jak dobře znáš svoji přítelkyni? Survivor Edition. Holky, označte ho v komentářích. Když bude mít víc jak 3 špatně, musí celý týden jíst kokos. Skrytá imunita nebo výhoda vidět se s rodinou. Být lídr kmene nebo být tichý hráč v pozadí. Být označený za slabý článek nebo za manipulátora. Sníst hada nebo sníst tarantuly. Vypadnout těsně před sloučením nebo být první člen poroty. Najíst se nebo umýt se. Rozdělávat oheň nebo stavět přístřešek. Skládačky nebo fyzicky náročná hra. Spát v mokrém nebo spát mezi komáry. Pro více kvízů nejen pro páry nás sleduj.